Zdravím všichni a tahle hra se jmenuje Mimik. Jediný, co vím o týhle indie hororovce, že se matka moje dítě mě potřebuje. Něco zeleného se pohybuje venku a nikoho za žádnou cenu nemám pouštět dovnitř. Taky to má dva endingy, jeden špatný a jeden ještě špatnější. Zdravím všichni, moje jméno Rokyze, já vás vítám u hry jménem Mimik, což už ale vy víte, takže tak. Něco hroznýho se děje s mým synem. Pár týdnů on zmizel a pak se vrátil, ale on není stejný, jaký byl. A žádný doktor nemůže vysvětlit, co se mu s ním děje. A furt mluví s někým. O někom, který se jmenuje Horácio. Já jsem jeho matka a budu se o něho starat až do konce, úplně do konce. OK, dobrá. Nemám se bát, mamka je tady. Dobře, to asi bylo na něj, tak jo. OK, tak kamioneta, nevím, co je kamioneta. To je pravděpodobně název nějaký hračky, jo. Jak mám, proč když se pohybuju, tak to vypadá jako celá, že tahle skříň se hejbe? Tohle to vypadá jako krev, no tak nějak obecně tohle to všechno vypadá. Tohle to vypadá jak stín, tohle, no víš co, beru zpátky, tohle to taky vypadá jako krev. Tak nějak obecně můj celý dům vypadá, jako kdyby byl celý od krve. No okej. Okay. Něco venku, kukytuku, nějaký monstrum. To buď je monstrum, který má tři oči, anebo nějaký světlo, ale já prosím, že to je monstrum, co má tři oči. Takhle, ono jak víme, něco venku je, takže právě pro mě to je to monstrum, který má tři oči. Jedno z těch monster, co má možná tři oči. Dobrá, takže tak, můj syn, můžu běžet. Nice, tedy něco? Raviol, můj šnův, jasně, můj synův, nejlepší hračka, nejoblíbenější, někdo mi volá? Takže tak, synu můj, já budu upřímně, já vím, že tě má, já nevím, jestli jsi můj syn, po tom, co já vidím, tohle, jinak nemám zoom, což je cool, ale ne tak cool. OK, to je, hej. Ty nejseš, a to je, I don't know, jak, hej, synu, jak se máš? Znovu jsem snil, jak jsem spadl na zem a vzalo mě to pod postel. Mámo, já nechci, aby mě Horácio vzal. Já jsem very thirsty, můžeš mi vzít nějakou vodu. Dobrá, tak jo, Horácio je po tvojí posteli, říkáš. Jinak z nějaký důvodu, když zmáčnu CTRL, tak se nepohybuj, což je velice zajímavý. Tak či tak, já budu přímý, pod posteli nic nemáš. Zatím pod posteli nic nemáš. Takže tak skří. Co to je? To je monstrum. Já nevěřím, já nevím, to můžou být hračky, to může být oblečení, ale to je monstrum. Horácio, to je takový velice zvláštní jméno, Horácio. Jo, ty jsi vodu vlastně, já jsem tak nějak na tebe zapomněl. Voda. Máš, to je vodu? Kde je voda? Voda? Já kuchyň, tady kuchyň není. Kde, okej, okay, něco se kouká na mýho syna z okna. Wow, wait, nedobrý, to byla televize, já myslím to vpravo, že tam byl někdo stál, ale to byla televize. Je to rozbitý, co je rozbitý? Voda je rozbitá? Jak může být voda rozbitá? Většinou voda není rozbitá. Je tady jenom jeden citron na to, aby jsem použila. Okej, okay, nechápu. Dobře, je tady jeden citron, ale já ten citron nemám, takže já jdu jinou, mám to na, oh, wait, takhle? On nemal, ano, já vím, to jsi mi říkal už několikrát, vodu. Nemůžu to použít barvy, já jsem to slyšel moc dobře a já bych znovu mohl říct, že to je no, you know, jenom nějaký pes, který vonky jde, to je lež, to je monstrum. Takže tak kam, kdy, odkud, že chci vodu, odsuď? Odsuď. Hej, chci ten citron nebo nechci ten citron? Barvy, tady nějaký box, to je židle, to není box, ok, ale já budu přijímat, tohle to vypadá, všechno vypadá tak nějak velice zajímavě. OK, já budu naprosto ignorovat a budu dělat tak, že jsem nic neslyšel. Syn můj, jakže se jmenuješ můj synu? Já vím, že já bych si možná měl pamatovat tvoje jméno, ale já si nepamatuju tvoje jméno. Mámo, myslím, že Horácio v mým close, já jsem to věděl moc dobře. A how dare you, že se o tebe zapínáš? Stop it. Proč to nevypnu? Já se kraučuju, já se nemohu kraučovat, ale už můžu kraučovat, to je úplně největší lež. Takže tak já jsem moc věděl, že on je ve skříni, já jsem to věděl od první momentu. To byl to nebyl box. Byl to box? To byl níž, podle mě. Přísám bohu, že ten box byl níž. Takže tak nic straní není, což úplně nevěřím, jinak já budu ignorovat všec. To byl tvář? Já bych přísal, že na chvilku tam byla tvář, ale to je jenom, víc co, budeme to ignorovat. Ten, já jsem chtěl říct, že já jsem paranoidní a proto vidím monstra, ale já vím, že tady jsou monstra, takže budu dělat jakože nic a vypnu televizi. Protože já budu upřímně, tahle televize za ani z ní nehraje a já myslím, že není žádný důvod, aby byla za plávu. Nope, I guess, you know, když jsi vyděšený, tak tady bude ještě tahle televize hrát, aby ti to vyděšilo ještě víc. Ok, něco mi řekne, nechci být sám. On mě vezme, když budu sám. Mám, můžeš
Wait, what? Můžeš mi... Já jsem myslel, že myslí tamto monstrum jménem Horácio, a pak jsem ra... I couldn't open at this door? Okay, já nebudu otevírat. Halo? Tuk, nikdo tam kouká? How did you, že tam někdo kuťuká? Já. To je možná jenom grafika, jo. Pravděpodobně to je jenom grafikou, ale podle mě tam jsou dva lidi, který, pravděpodobně tam jsou tři lidi, čtyři lidi. Tři lidi se na mě koukají a jeden tady bouchá, ale možná jen to bude tou grafikou a nic tady není. Já měl za to, že tady měl být jen Horáci, jo. Proč tady jsou další lidi? Cítím, jako kdyby bylo něco za mýma očima. On mě sleduje, matko, a kouká se z Shadows. Jeho tlapičky nikdy nešahají na zem. Raviol je velice smutný z toho, že tady není kamioneta. Mamo, prosím, vem kamionetu. Dobře, v pohodě, tak jo, to je... Jak se máte? Máte se dobře? Protože já se nemám úplně dobře. Jinak, mimochodem, ty jsi říkal, že po tobě jde jenom Horácio. Tady je mnohem víc lidí, než jenom Horácio. A mimochodem taky ty lidi, co jsou venku, tak mají nohy na zemi, takže pravděpodobně ani jeden z nich není Horácio. Což je tak nějak další, no, moc dobrá věc. Tak či tak stápit. A druhý, kde je ta... Jak se jmenovala ta týpka? Samioleta nebo něco takového? Kde já vůbec jsem? V jaký zemi já žiju právě v teďka tento moment? To je ono? Ty jsi tam byl. Ty jsi tam nebyl, teď jsem tam. Takže tak. První, vy jste blíž a druhý, tohle je velice interesting. Co to je? Tam dole něco je? To je tenisák, nebo to je oko? Matko, Horácio je tady. No, to já vidím. On ho cítí. On je přesně tady. Nechci, aby jsem ho dostal do domu. Počkej, cože? Wow, já mám zavřít všechny okna? OK, já mám nějaký time? Am I dead? OK, dobře, tohle je moc času na málo... Nevím, jestli mám zavřít tam dveře, ale to je jedno. OK, takže tohle je jako teďka hororovka, že zavírám dveře and shit? Je tohle to jako přímo, jakže jestli něco neudělám, I'm dead, protože tady, to byly v pohodě, zavřel se ty dveře, protože já jdem, můj bože, I'm dead, já pro ně jsem dead, a úplně nejvíc dead, ale tak či tak, já jsem úplně buch. OK, tam jsou nějaký zvuky, vždycky slyším, a já nevím, jestli to jsou okna, ale pojďme, to jsou okna, které se otevírají. Jaký okna, dány dveře, okna, teda, žádný okna, dá se vřít, OK, někdo zařval. To byl můj syn. Já budu přímě, to znělo jako nějaký ženský jméno. Podle mě to nebyl můj syn, takže já nevím. Já budu přímě, já furt nevím, jak se jmenuješ. Já myslím, že můj syn už nesinuje tak, jak by měl synovat a podle mě... How are you? Ty nevypadáš dobře. Já tě nechám o samotě, až si uděláš nějaký svoje věci a já myslím, že já půjdu pryč, já podle mě tam nemusím být v tenhle moment. Nějaký note? Něco slednicí. Takže, první, nevím, jestli jdeš za mnou, ale do té dveře půjdeš za mnou a druhý je něco v lednici. Hi, máš se dobře, máš se úplně perfekt, hi? I'm hungry, mom? OK, máš hlad? Dobře, mám citron. Můžu ti dát citron, to je jediný, co tady mám. Tam jsou dveře a za tím jsou další dveře. Hej, synu, jak se má... Jsi furt tady mimochodem? Nebo jsi sport? Ne, jsi furt tady. Můžu s tebou mluvit? Matko, já už tě nepotřebuju. Nepotřebuji svoje oči, aby jsem viděl, a já jsem tma. Horácio je tady a on mě vezme s ním. Dobrá. How dare you? Don't you dare? I'm dead. Hi, ty jsi Horácio? OK. OK, taky jo. Je tohle to bad ending, nebo to je tohle ten hodně špatný ending? Protože jak víme, tady jsou dva endingy a já budu přímě, jestli tohle to není ten hodně bad ending, tak nevím, co znamená jenom bad ending. What the hell? To byly nohy? To právě byly nohy, jak on lítal, což já jsem z toho čo nevšiml, což je velice zajímavé. To jsem si taky nevšiml. Já jsem tak nějak viděl tuhle tu krev a nekoukal jsem se na tuhle tu, co to je, věc jménem televize.
OK, takže to je jedno, já stejně to pokazím. OK. Ty jsi tam teda, ty budeš furt tady? I ty jsi tady, dobrá. Jsem hungry mám, chci papu. OK. To je smutný, že chceš papu. Ale jediné, co ti můžu dát, je citron. Co je tady? Sprcha. OK, mám jít za sprchu, dobrá. Já jsem tady nebyl, takže to je právě pro mě ten další ending. Nevím. Sprcha. Oh, hi. Jak se máš? Joinkos? Je mi zima, mámo. No, okej. Okay. I mean, v tenhle moment s tím ti actually můžu i pomoct. Jenom můžeš si vzít věci jménem deku. Tu mám. Klidně se vem mojí deku, to je jedno. To je ten druhý ending, nebo ještě tady něco bude. Oh, ha, wait. Oh, je tady ten týpek. Dobrý, ha, jak se máš? Já se bojím, můžu spát s tebou, mámo. Okej. Okay. Tak jo, já nevím, mám jít. Dobře, tak tam nejdu, zatím tam nejdu a nejdřív se zjistím, jestli nemám jít někam jinam. Oh, wow, ok, a tak tam jen, a nevím, ty vole, fakt musím, já myslím, že už nemám na výběr. Můj sen je mrtvý a už se nikdy nevrátí a je to jenom moje chyba, protože jsem hrozná matka a nestaral jsem se o něj. Nezáleží, jak moc se snažím, stejně prostě prohraju a furt s ním o tom, že je se mnou. Nikdy to nezvládnu a chci je často, you know, skoncovat. A zatím to furt nekončím nějak moc, mám něco zmáčnout a ono se to ukončí. Secret ending? Oh, já jsem našel další věc. Já jsem našel secret ending, já jsem našel ending, který ani jsem nevěděl, že tady je. Ok, prošel jsem to celý a zjistil jsem, že to byl ten druhý ending. Což já budu upřímně, já si furt nejsem jistý, jestli to byl ten špatný ending nebo ten špatnější ending. Takže tak, dáme pánové, já doufám, že jste to užili a uvidíme se u dalšího videa. Bye bye.